Dobrý den, vážení přátelé. A už uplynul nějaký čas, co byl náš ministerský předseda na Ukrajině společně s polským premiérem a polským místopředsedou vlády a slovenským premiérem. Takže já jsem říkal, že se k tomu vyjádřím až posléze. No tak co nám to přineslo? Tak na té domácí půdě nám to přineslo to, že tam z největší pravděpodobností chytil covid. A tudíž se nemohl dostavit do Německa na jednání velice důležité v bilaterálních vztazích s panem premiérem Šulcem, což pro nás samozřejmě bude mít ekonomické důsledky, protože naše ekonomika je, co se týče exportu na Německo, vázána až z 80%. Poněvadž ty všechny montovny, které tady jsou, tak jsou z Německa. Co se týče mezinárodního pole, no tak na tom mezinárodním poli získal řekněme určitý kredit takového osamoceného, řekněme, šerifa, nevím, jak to nazvat teď, a dobrodruha, který si tím jako upevnil místo státníka platného v rámci Evropské unie, ale jak jsme viděli, tak v podstatě Evropská unie to kritizovala negativně. Většina představitelů se tomu podivovala a když se podíváme na okolní státy jako Rakousko a Německo, tak ty to v podstatě nechápou, proč taková cesta vůbec byla učiněna a myslí se, že to uškodí na poli energetiky, což se z největší pravděpodobností stane. A to jsou právě ty dopady, které z toho jsou, ty sekundární dopady, to všichni vidíme. To znamená, tankujeme nejdražší naftu a benzín v Evropě momentálně, dražší je jenom Německo a to ne o moc. A ne všude taky, protože musíme si uvědomit, že Německo funguje jako federativní stát a jednotlivé území celky mají obrovskou samozprávu, Rakousko teď řeší COVID, tak pořád těm je to tak nějak jako jedno, víceméně ty se tak jako vezou. Ale když se podíváte například na energetiku, to znamená atomovou energii a podobně, tak máme tady Frankfurtskou smlouvu, o té se určitě mělo i jednat a na to jsem teda velmi zvědavý, jak tohle dopadne, protože tam na to teda doplácíme, poněvadž jsme vývozci díky atomové energetice. Takže tak, takhle jenom opravdu hodně v kostce, dal by se o tom hovořit louze. Krásný den.